Ale nestěžuju si. Ale chcete si koupit něco většího? Chci. A máte nějaký úspory? Už nemám. Já dodec jel na výlet, stěna. No, jak se jim to říká? Šnejdama, jo. Vy myslíte ty podvodníky, co prodávají duchocům předražený nádobí? Ale ne, myslím, noučata. Ale, a co ty? Kolik máš noučat? No, já noučata ještě nemám, ale nedávno se mi narodila dcera. A co tvoje žena? Jak to zvládá? Já to nevím. Já to ještě nevím. Vlastíku, pojď, vraž mi tam trupu, ať roj to místo něj. No, moje žena, ta se o tom nesmí dozvědět. Vlastní to řekl vyjít. Dědo, a vy máte ženu? Co? Vy máte ženu? Už nemám. To je mi líto, kdy vás, vaše žena, na dobro opustila. Takže jsem volnej, holky. Počkejte, dědo, taková ztráta životní partnerky, to vás musí hodně bolet. Ne. Jak to, že ne? Mě ten kamion nesrazil. Vaši ženu srazil kamion? Jo. No, hrozný, strašlivá škoda. Je tak, to je mi líto. Celý chladič trželi. Měla. A já ještě zrovna na toho kanioňáka, jsi zabil! A on, díky, drácho! Jo, vy si mi děláte srandu. Nedělám, kdy jsi teda dělal srandu, tak bych ti řekl, že vytadáš jako Sean Connery. Tak to děkuju, zvítrode. No, Jero, já se takhle stanu ze smrti své manželky, to je docela smutný. Víš, co je smutný? Nevím. Vydělávat si mluvením s gumovou loutkou. Jo, já jsem se sám rád popovídal, ale já teď nemám čas, mám tady práci. Tak za prvý, povídáš si sám se sebou, a za druhý, cože to děláš? Já, jo. Tak já dělám stand-up. Co? Komika. Cože? One man show. Jo. Jo, tak. Tak tomu my za mých mladých let jsme říkali jinak. A jak? Nezaměstnaný. Tak dědo, tak já vám děkuju akorát dost a já ho se vám nemůžu věnovat. No jo. Holu. Holu. Jo? Tak mi seniori říkáme vám, holuby. Proč? Protože na nás zvysoká. Jo, jsme se rozuměli. Sedete. Dědo, je to krásný, jsem se s vámi popovídal, ale... Jo. A... No, takže konečně. Dámy a pánové, jsem tak sám. Jo, jako kůl plotě. Jako kůl plotě? Jo. I no jednou čata to říkají, dědo, jsi cool, jsi cool. Dědo, neříkejte mi, že nemáte nějakého kamaráda. Jo, no, Františka, ale z toho se stal krtek. Krtek? Jo. Špatně vidí, ale ne, už je taky to země. No ale vnoučata vidíte? Jo, jednou měsíčně. No, tak vidíte. Vždycky, když mě přijde důchod. No, tak buďte trochu optimista. Ale to já jsem. Já vždycky říkám, život začíná to 70. No vidíte, končit. Jenom neplačte. Život máte ještě... počkejte, moment. Kolik vám je? Co? Kolik vám je roku? Poslouchej, já už toho tanatuju. Aha, a co třeba? No to si právě netanatuju. Kolik vám je roku? Co? Kolik vám je roku? Poslouchej, já jsem tak starý, že by Helenka Vondráčková mohla být moje stolužačka.
Opravdu? Ale ne, dělám si srandu. Zas tak starý nejsem. Je mě 90 let. Co zdraví? Co? Co vaše zdraví? Ale mám dva, tak asi. Nový kyčelní kloub. Bojuju s rakovinou prostaty. Cukrovku. Natul svetej. Hluchej. Občasem malátnej. Na mizerný krevní ověch. V rukách a v nohách nenám cit. Jojo. Chvála Bohu, že mám aspoň ten řidičák. Dědo, jaký je vaše tajemství dlouhověkosti? Cože? Jaký je vaše tajemství? Tajemství? Ano. No dobrá. Ještě jsem to nikomu neříkal. No tak, teď nám to řekněte. Když jsem byl na vojně, tak jsem ho vykouřil mimo kamarádovi. Dědo. Tajemství dlouhověkosti. Jo, tak. Ovoce, zeleninu, hodně ty, tak jež doktor Geles, tak jiná otázka. Víte, dědo, já už vám asi rozumím, mladý nebo starý, vždyť jsme všichni stejný. Žijeme stejný život. A chtěl jsem vám říct, že společnost se může nazývat vyspělou jen tehdy, když se dokáže postarat o ty nejslabší. A proto věnujte život, teda věnujte váš čas těm nejbližším. Nějakou pozornost. Proto se vás chci prosit, až přijete domů, zavolejte zítra babičce, dědečkovi. Ale my víme, že vás občas sereme. Ale sereme vás proto, protože vás máme rádi. Ne, to jste řekl moc hezky. Ne, to ty jsi to řekl moc hezky. Tak jo, tak vážní přátelé, to byl děda. Alois. Jo, děkuju. A, jo, děkuju. A ještě holky. Vysvěřte se na Robertky a zkuste to někdy s Loutkou. Jsem na Tindru, ahoj! Ahoj!